Čistý vzduch dýchá podle posledních výzkumů pouze 8 ze 100 obyvatel země. Hlavními zdroji znečištění je kromě lokálních topenišť a průmyslové činnosti především doprava. Nejnebezpečnější složkou motorových emisí jsou částice z naftových i benzínových motorů. Znečištěné ovzduší představuje dlouhodobý problém také v České republice. Snaha přispět k řešení této nepříznivé situace vedla ke vzniku projektu Meditox, který byl realizován v rámci evropského programu LIFE. Hlavní úkol? Monitorování emisí naftových motorů během skutečného provozu. Projekt spojil odborníka na toxické účinky motorových emisí inženýra Topinku a odborníka na motory docenta Vojtíška. V současné době totiž probíhají standardní homologační testy motorů v celé Evropské unii pouze v laboratořích a neposkytují proto skutečný obraz emisí vozidel v reálném provozu. Hlavní koordinátor projektu Ústav experimentální medicíny Akademie věd ve spolupráci s partnerem projektu Technickou univerzitou v Liberci vyvinul pro tyto účely zcela ojedinělé mobilní testovací zařízení. To umožnilo provádět měření základních složek emisí v běžném městském provozu. A výsledky měření? Alarmující. Zásadní bylo především zjištění, že dlouhodobý provoz naftových motorů na nízké zatížení, to je například v pomalém popojíždění v koloně, podstatně zvyšuje emise rakovinotvorných látek. Z měření také vyplynulo, že 4 auta s naftovým motorem z 5 měla vyšší emise, než stanoví stávající homologační limity a že mnoho vozů by kvůli vysokým emisím nikdy nemohlo projít emisní kontrolou. Další varující výsledky měření například ukázaly, že během jízdních zkoušek byly emise oxidů dusíku z autobusu na kilometr jízdy nižší než u řady relativně nových osobních automobilů jezdících v běžném provozu. Všechna uvedená zjištění potvrdila v té době ještě nedostatečně známou skutečnost, že osobní automobily vykazují nízké emise jen během homologačních zkoušek, konaných za předepsaných podmínek, které s reálným provozem nemají nic společného. Dopad emisí na zdraví přitom určují hlavně reálné provozní podmínky motorů. Problém se ovšem netýká pouze naftových motorů. Na jejich obranu je nutné připomenout, že chyba není v typu motoru. Z hlediska produkce škodlivých rakovinotvorných nanočástic na tom mohou být benzinové motory s emisní zátěží ještě hůře. Vypouštějí více částic než naftové motory s filtrem částic. Výsledky projektu Meditox nám umožnili se účastnit dalších projektů, které buď probíhají, nebo o ně máme zažádáno. Spolupracujeme s řadou evropských laboratoří a zároveň se ty výsledky projektu Meditox stávají i podkladem pro vytváření evropské legislativy pro motorové emise. Projekt Meditox v konečném důsledku tedy přispěl ke zjištění, že stávající přípustné emisní limity pro vozidla s dieselovými motory stanovené evropskou legislativou jsou založeny na zkresleném laboratorním měření, které je dalece vzdáleno výsledkům ze skutečného provozu. Aplikace výsledků projektu by proto měla především vést ke zlepšení legislativy Evropské unie v oblasti regulace motorových emisí. To přinese zlepšení čistoty vzduchu, který všichni dýcháme, a samozřejmě ke zlepšení řízení městské dopravy směřující k zajištění plynulého průjezdu. Závěry projektu mají ale širší uplatnění. Mohou je využít města při měření motorových emisí, ale i samotní dopravci a další subjekty, na něž se tato problematika vztahuje. Využít by je mohly také občanské iniciativy v akcích proti neuváženým projektům, které znamenají značnou dopravní zátěž v centrech historických měst.